jsme v Karlových Varech na filmovém festivalu. A to je festival, kam jezdí celebrity. A my, jo, sorry. A my, aby jsme ulovili nějaký celebrity, tak potřebujeme mít pořádný jméno. A jelikož celebrity neznají Noise Brothers, ale znají internet, tak jsme tady za Stream.cz. Zatím jsme nenašli žádnou celebritu, ale mladého chlapce, který popí pivo a sedí zde na obrubníku. Proč jsi sem přijel? Já jsem sem přijel, protože jsem jedou... Může, až nebudeš prskat, tak můžeš ještě jednou to zkusit. Já prskám celý život. A proč jsi sem přijel? Abych viděl nějaký celebrity jako Noise Brothers. Jo. Tak nás vidíš. No, jste hustý, jenom jsem si myslel, že jste trošku slavnější teda. Jako jak? Jsem si myslel, že jste lepší. A v čem? Že jste takový jako prostě, že třeba vás fotí lidi, že jste prostě slavný, jako jsem si myslel. Jdeme dál. Na filmovém festivalu můžeme s váma kratinky jenom rozhovor. Samozřejmě není problém, no. A odkud jste? My jsme ze Stream.cz, to je taková... Stream.cz, tak to jsem to dělal. Ne, počkejte, a když jste řekl... Stream.cz, to jako opravdu, tak chlapi, jako neblázněte. Počkejte. Co dělá? Takže my jsme v Karlových Varech a rozdávají tady balonky a my jsme se rozhodli, že ten balonek vypustíme se vzkazem do nebe. Takže tady napsáno, bože, sleduj, Noise Brothers, Karlovy Vary, Julie, Janek, Jindra, Julie, kdo se tam podepsá, tak vypustíme dál. Nevím, jestli se mi podaří z ní něco vydolovat, ale... Charlie, chceme se vás zeptat, můžeme s váma udělat trapný rozhovor ve stylu Stream.cz? Můžeme. Jaký to bylo? A co? No, teď ta tojtojka. No to bylo úžasný, čistý, já jsem zvyklý z festivalů jiných, no, tam to je horší podstatně. Jo, takže dobrý tady. Dobrý. Filmový festival... No, pohoda. A jinak dobrý. Kultura pěkná, jdem teprve hrát, tak uvidíme. Na koncert. No. My víme, my jsme na vás už připraveni. Tak to jo, tak se těšíme. Zatím, jsou dvě kamery divný, co? Zatím jsme to jenom tak prošli a no, co budete hrát? Myslím, že to žije. Něco, co i my mladá generace, tak si můžeme pamatovat. No, tak bude nějaký ten rock'n'roll nebo tak, ale je to takový myšmaš, no. Tak my se přijdem podívat. Jo. Díky zatím. Dobrý. Umíš dát pac? Dej pac. A sedni a lehni. Hodnej. A pojď. Jsi slehla do svých vlastních čuránek, Maxi Psajdofíková. Jo. Takže my jsme přijeli do Karlových Varů s tím, aby jsme tady ulovili nějakou celebritu a položili nějakou vtipnou otázku. Ne jako slečna, pardon. Nebo spíš asi paní Ivana Bachoríková, která pokládá takový ty stupidně, nudně, příšerně, odporně, televizně, dementně, kreténsky, Celine Dionovsky položený otázky. To je strašně nudný, nikoho to nezajímá. A jenom tak pro zajímavost. Máš jenom dvě hvězdičky, ha. I na tomhle stupidním videu, na kterém nebude jediná celebrita, budeme mít víc než dvě hvězdičky. Jsem nasranej, ty vole. Toho můj to nějak nebral. Jak na tebe zapůsobila René Zellweger? Tak, René Zellweger. Já nevím, jak se to vyslovuje, takže zavoláme někomu, kdo je na slovo vzatý, kdo se jmenuje Joey. A Joey je Američan a ten nám vysvětlí, jak se vyslovuje Zellweger. Že jo? Aby to paní Ivana Bachoríková. Hey Joey, can we interrupt you for a second? Yeah, it must be important because you... Yeah, go ahead. Yeah, it's very important. How do you pronounce René Zellweger? René Zellweger. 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 Zellweger? No, Wigger, like wine, Wigger. Wigger, okay, so it's not Zellweger. No, it's Zellweger. Okay, thank you very, very, very much. You're gonna go attack her right now? Yeah, we're gonna go and attack her right now. That's what we're gonna do. Okay, cool. Okay, ciao.
Čau. Takže se to nevyslovuje Celweger, Celwegár, nebo jak, to vys, jak jste to vyslovovala. Za tohle video chceme víc než dvě hvězdičky, protože je lepší než to vaše. Mám Beďara tady.